Ahoj, já jsem Maki a vítám vás na další Roblox s Vendou. A dneska tady máme po hodně dlouhý době ke mně Survive the Night. Dneska tady máme výročí, nebo mají teďka výročí Survive the Night, takže jsou tady věci zadarmo, to jsme si hned vzali. Je nový store, což teďka už to nemáme jako po většinu, že klikáte, ale vlastně i, že hodně rolujete dolů, to je nový. A pak se můžete všimnout nahoře, že tady je časomíra, takže už víte, kolik času vám zbývá. Což je fajn, protože to se bude mě vždycky štvalo, že to nevím. Je tady trošku zase opět upravený tohle lobíčko, jinak se spawnujete už vevnitř a ne venku. A venku nás čeká story mode, který si určitě taky zahrajeme, ale teďka ne, to si natočíme a zahrajeme k Vendovi. Ale u mě si teďka necháme Ježiši čučna to, vidíš, co to je. To? Já to taky vidím. To je podle mě úplně taky novinka, jakože takhle, jakože se tady prostě asi fakt... jako třeba nás to vtahává dovnitř? Je to možný? Vypadá to. Jinak ten typek má 272 level, nebo rank. Jo. To bude asi dobrý hráč. Vypadá to na to. Počkej, to je nějaká nová? Ne. O, Blood Moon. No doha, je Vašku zdrhej. Jo, to znamená, že máme dvojnásobný zabijáky. Maki, a kde seš ty? Já? Vždyť jsem byla vedle tebe. Aha, ty tě právě neviděl. Ty jsi mě zase neviděl, ty vogo. Hrozný, že vždycky, když jste hned vedle někoho a on vás hned nevidí, tak hned si myslí, že jste hned zabiják, čo? Jako většinou Venda. No ale ty to taky podezřívaný. Děláš většinou hned. Že hned Vendo, kde seš? A hned už to jede. Jo, to se musí nechat, že jo, je to pravda. Jinak, ne že ne, ale zabiják je vedle mě, on si mě nevšimnul. A který to byl? Maki, proč byla teď sticha? No prdela! Ty seš prostě, ty se prokecneš vždycky, to je strašný s tebou. To nemůžu! Ježiši Maria, a já jsem to věděl, že jsem tě neviděl. Prej, když jsme tam kolem sebe proběhli. Ale to je nefér. Není. Já to prostě neuhraju tak, abys jakože mě nesto. Oh. Já to nemůžu hrát prostě s tebou. Já to musím hrát s někým, s kterým nebudu volat. Hele. No. Tady jsem splnil nějaký quest a já jsem za to získal novou lampu do hry. Cool. Že jsem otevřel nějakou bedínku. Aha. Jinak je nový sbírání věcí, nebo nezbírání věcí. Jako když si chceš něco otevřít, nebo něco equipnout, nebo chápeme se, jako udělat nějaký quest, tak je tam vidět to ručička, jestli jsi všiml. Jo. A i nový zvuky to všechno dělá, no je to hustý, jak to prostě se jako kompletně předělali na to výročí, jakoby, no. Mm-hmm. Ale není to úplně nějaký extra velký update, jakoby je to furt nějaký 3.9, nevím co to blabla. Jo, takže není to furt ta čtyřka, já furt čekám na to čtyřku. Jinak upřímně, já jsem furt nikoho nenašla. Ani mě? Ne. Já myslím, že jsi mě předtím našla? Ne, já právě nevěděl, ty jsi to asi nebyl. Aha. Právě kvůli tomu já jsem se prokecla, že jo? Já jsem byl u té kabiny. U toho jo, baráku tehdy na začátku. Nevím. A prostě ten týpek to tam kolem mě prošel. Ale myslím, bojáka, jakýho máš zabijáka? Já mám s těma dlouhýma rukama, prstama. Jo, tak to asi ty nebyla, no. Takovej ten, co řve, a ten druhý je takový hromotluk velikej. Hromotluk. OK. OK. No, to bude zajímavý, no, ještě 3 hodinky. Já si tady sbírám jako věci, že jo, nikoho sice nezabijím, ale to vůbec nevadím. Já furt aktivuju ty beacony, no, já už jsem aktivoval 3 a jsou aktivovaný 4, no. Nebo 5, no, pardon už. Takže jako jsem toho udělal docela dost. Jo, já vlastně nic. A nehorázně mi tady, lidi, já mám Zoe pod sebou a nehorázně mi tady prdí, ale to je humus. To je jako, moje ta tleje, ty vle zevnitř. Pokud máte pejska nebo leštěně, tak to určitě víte. Ale tak věřte tomu... Znáte. Ne, detek! Ano, znáte, ale věřte tomu, že to fakt nic příjemného není. No to není, no. Kdo dal 2x detekt do hajzlu? A to je ten, co má asi velký rank. Jo. Ty jsi šukal týka, co dělá ten zvuk, jo? Jo. Jak to víš? Aha, no já jsem slyšel ten zvuk. Jo, já tě viděla, ale teďka tě nechám. Neviděla. Jo, viděla. Byl jsi tam. Kde jsem? Pravo jsi byl, nevím kde seš. Tamhle seš. Počkej, ještě tady byl kousek ode mě jeden. No, vždyť jo. Pojď sem.
Tady je on, je přímo přede mnou, je za tím stromem, za tím stromem! Nemůžu stříkat, ty vogo. Zabíjet. No, ze mě stříká krev, no. No, z něj taky. Že on se vždycky vyhýluje. Ty vogo, on tady zdrhl. No to je čupka. Já ani nevím, jestli byla tady možnost se healovat, ale to jsem viděl právě teďko v shopu, že tam je nějaký item, který ti umožňuje se healovat a že máš i více HPček. Jo, to jsem taky viděla, jinak kde seš? To ti neřeknu. Řekni mi to. Já jsem poslední? Jo. Jak to můžeš vědět? Vím to. Jak to víš? Vím to, máš 10 sekund, řekni to. Já ani nevím, kde jsem, ale já jsem u těch, ustanu jsem. To už asi nenajdeš. Vím, kde jsem vedle nich. Ne, nejsem. Já byl u stanu a já vůbec ani nevím, jak jsem se sem dostal. Ono jak je ta tma s tou červenou. Ne, ještě beacon se boxí, tak nevá. Nevadí. Ale jsem hrozně počkej, já jsem dostal lampu nějakou ještě novou, Sinister School. Jo, tak evidentně tady jsou asi nějaký nový, nějaký jako takovýhle challenge, který... V fózovkách, když to tak blbě řeknu, jsou jako nepsaný, ale víš, jako že můžeš si je zahrát, nebo já nevím, jak to říct, no. Já potřebuji teďka, když bude ta hra, tak potřebuji, aby se mi vyhrála, protože si splním quest. 50. rank. Mi tu teďko hodilo... Ty tady můžeš zapalovat ohni? Štěr. Jo, a Maki škytá. Já škytám. Hele, máš 50. Robotka? Teď máš 53 rank. Já vím, ale teďko mi to hodilo, že award za to, že mám 50. level. Okej, okay, tak za chvíli se toho taky dočkám. Jinak tady teda vepředu, tak máte tady story mode, který si teda zahrajeme. Jinak myslíš si, že bude tady třeba vevnitř něco novýho? Jakože nevím, je možný, rádio že jo. Rádio jsem zapla. Je možný, že jo, ale těžko říct, protože fakt jako tady nevidím, jo. By the way, vezmu si hezky tady novej gravestone, který byl zadarmo, takže děkuji. Já půjdu dolů se podívat, tam mě toho docela zajímá. Dolů, já jsem teďka jakoby na půdě, budem tomu tak říkat. Okej. Okay. Maky na půdě. Je, zavřela jsem si, ne, otevři. Hele, dole není novýho vůbec nic. Já jsem teďka jenom... v nějaký jeskyni, nebo dolů. Okej. Okay. Našel jsem dole nějakou... Nebyla. Dole jsem našel nějakou lampu a nevím, že na ní můžeš sebrat, ale už jsem to nestihnul, takže pak se ještě já jsem taky podíváme. Něco sebrala, nevím, co to bylo, protože to bylo jakoby, jak to říct, za něčím. Doha, já jsem venku. Aha. Tady jsou normálně stany. Počkej, ale jestli myslíš venku, no tam jsme mohli už předtím mít, to už bylo předtím otevřený. No to jo, to... ale my jsme šli předem, jenže teďka já jsem šla nějakým tunelem. A aha. Tak jsem se dostala jako do lesa. Jo, takhle. WTF? Co se děje? Co to dělá ten týpek? Ten zvuk je fakt hrozný. Jo, je. Ale hlavně jakože, jak kdyby něco házel. Jo. Jinak my jsme šli spolu, kousek. Jestli jsi to přeskoukou všimla. Nevšimla. Já už jsem zahnul. Okej, okay, já jsem tady byla taky v nějaký uličce. Jo. A dělám už teda tu parku. Okej, okay. Jinak když tak pak můžeš teda kouknout se a jestli tady bude taky nějaká ta bedna. Tak já jsem teďka udělal taky nějakou páku. No, to je fast. Jinak tady týpek přede mnou jak dělá ty zvuky, tak on má i nějaký poťák a to je jako healit, sice nechápu, proč se dává, když mu nic jako nikdo nesebral. Jo no, jako taky jsem si říkal, viděl ale... jsem opět ten červený poťák. Jako proč ne, že on třeba měl žízeň a chtěl se prostě napít. Chtěl se prostě což napít. Což je asi malá pravděpodobnost, ale nevadí. A další páka. Měl žížu. A jo. Hele, další páka taky mám. Dobrý. A jo, tady je něco. Ne, on to sebral. To je zmetek. Čupka, tady byla taková ta malá skřínka, kde právě můžeš vzít ty červený, ty jakoby prachy, budem tomu tak říkat, že máš klasický coiny, pak máš takový ty červený, že si za to taky můžeš něco vzít. No, tak to bylo ono, to bylo ono. Tak to mi vzal ten týpek. To je zmetek. Hej, daily task complete mám. Ježi, já jsem tady zapálil oheň. Oheň?
Já jsem se přiblížil k ohni a najednou se to rozsvítilo. Já jsem teďka tady zapal maně dvě páky. Čau. Dvě páky, že absolutně jsem nevěděla, že jako tam nějaký někdy jako jsou, jo. Jo. Dobrý. Nic mé, jdu za tebou. Jinak mám taky poťák, nebo poťák, přímě si zelený takovej. Aha. A to je na healování právě, to jsem tehdy si koupil, když to bylo něco s tím SpongeBobem. Já jsem si teďka equipla teda věc. Hustý. To bylo. Co to otevřelo? Jak to otevřelo? Ne! Okej, po mně nejde. Užij si to, Maki. Já ne, já jsem ostakla. O, super, tak běžíme pryč odsuď. A jenže on běží hned za náma. A než mě se to načte, ty vogo, tak... jsem mrtvá. Kaput, a za mnou běží! Bohužel jsem nepřežila, takže jsem mi ani nesplnil quest, takže by to prostě šíří, že by to byla ta další hra, že jo? Ne, já že jsem ne. Mrtvej taky. A jinak zkusil jsem si dát ten poťák a ten poťák mi dal speed boost. A jako by měl mě vyhýlovat, ale bohužel on mě dostihnul. Mhm. Jinak, tej ven teda, ukaž mi ten venek. Jo. Tak pojď, počkej. Já jsem šla tudy, pojď za mnou. No počkej, tak já jdu dovnitř, já jsem byl právě venku, jakoby venku. Ne, venku se tam nedostaneš, pojď za mnou. No, ukáž. Tohle to mě fakt zajímá, protože tady jsem teda nikdy vzadu, nikdy asi extra nebyl. Tak pojď, děvče, za mnou. Jdu. Jdem. Ježišmá, tady jsem fakt nikdy v životě nebyl, možná je tohoto no, i nový. Já bych řekla, že jo, tady jsem, já většinou už šmejdím dost v tom baráku. Tohle jsem ještě tam neviděla. Tady hustý. Můžeš buď hned takhle doprava. Okej. Okay. A tady jsem byla. Tady se možná i dokonce dá něco třeba najít. No, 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 právě. Nevím, kam až tě to jako pustí. Ale rozsvítím si. No, já jsem si teďko taky dal lampu. Šmarja, kam až můžeš fakt jít? Nevím, ale je to jako fakt veliký. Jako čumem, asi jsem už na konci tady. Třeba tady taky něco bude. Pak je to bude třeba nahánět ještě v lobby. Ježiš, jen to ne, já si dám možná jinou lampu, já si dám možná tu umbrelu. Aby se jako ona... svítil víc. No, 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 no. Ale počkej, mě to nechce equipnout, co s tím je, hej? Ono se ti to neequipne hned. To musíš až, když odhraješ hru. Ne. Jo. Já jsem si teďku dal ty balonky. Právě. Ale nic jsem nenašla. Hm. Ale je to zajímavý, já bych si dala ještě určitě jednu hru, ale asi si na ní počkáme. Asi takže jo. Jdeme čekat. Řekla bych, že Venda nás bude tentokrát nahánět. Ne, díky, já byl kousek od tebe. Ne, nebyl Venda. Ale ježišmarja, nechtě bejt. Nebyl, protože jsem neviděla tvé červené triko. Velmi špatné, jinak by the way to není náhodou nová mapa? Je to nová mapa. Já má zírám právě, jaká je. Je nová mapa, hned to tady jdem. A já už mám jednu holku zabitou. Druhý kluka zabitý, slyším. Jo. Slyším, slyším, slyším. Tady je teda normál nějaká village, jako vesnice. Nejde náhodou z Resident Evilu? No mě to taky tak přišlo s těma vlkama, že jo, jak tam po tobě útočej. No. No má z osmičky, ty krása, to by dávalo logiku. Ty jo, taky pěkný. Mi to tak přišlo. Jo, a já už si tady jaký sbírám jo, věci. Jo, já bych řekla, že najít. Určitě. Pěkný. Já bych řekla, že jo. Je tu sníh. Jsou tady takový divný baráčky a můžeš chodit po střechách. A takže Maki je na střeše, jo? Už není. Jak jakože už není? Buď na střeše, já tě vidím. Maki. Podstatně, abych si tady mohla zalíst a už nikam nechodit. Maki. Je, já jsem teďko někoho slyšel. Už jsem si říkal, že mám malý... Maki! Vážně? Já jsem slyšel, kudy jsi šla. Neslyšel. Maki! Maki! Já slyším praskání hezky těch žárovek. Do prdela, tady jsou slepý uličky! No to si děláte prdel! Maki! Ne, na to ti kašlu, žádná Maki. A hejtnul jsem tě aspoň? Jo. Je ze mě krev. Jo, to je dobře, protože já už tě teďko vidím.
Ne, to nejseš ty. To je nějaký týpek. Já tady budu schovaná. Nikam nejdu. Myslím si, že jsem si to vzala dost. Jinak asi ještě se tady Yoshi 3 relikvie a nějaký... Já mám vyhrát jako teďka 5 her, jo. No, se zbláznili, ne? No, to máš za úkol, no. No, tak to už asi jako dneska nedohraju. Maky, proč jsi stícha? Poslouchám. Někdo otvírá dveře, víš? Jo, takže jsi někde blízko, jo? No. Ty se tam najednou pohybuješ, jo? Ne, ne. Ne, ne? Ne, ne. Jak jako ne, ne? Mě tady nějaký kluk teďka chce prozradit, chápeš to? No ke mně začal líst. No to je dobře. Ne. Hochu. Kde je ta Maky? Dobře. Kde je ta Makanda? Pryč. Ještě mám ty vogo takovýho času, že prostě Venda mě může najít, že jo, zabít, protože jsem na jeden hit. Není to takový nepraktický mít tuhle postavu tady na tý, na tý letní mapě, Vendo? Je to úplně jedno, hele. Jo? Víš, jako, protože... že jsi čekají veliký, jak máš tu velkou hlavu. Jo, to sice jo, ale jako teď jsem zabil Píva. Mhm. No a já jako osobně se přiznám, že nevím, kolik lidí ještě zbývá, ale mám takový blbej dojem, že to bude už jenom Maky. Já si myslím, že ne. Jo, tak to nejseš jenom ty, no. Ale dobře. Aspoň vím, kde všichni jsou. A... teďka bych asi měla zdrhat, no. Upřímně. Možná? A ty, přiznám se, ty seš tady a na přesně druhé straně je ten druhej. A já jsem si říkal, tak jako kam půjdu, já jsem si myslel, že ty seš právě na té druhé straně. Ne, mě tam furt bušilo totiž srdíčko, furt. Sakra, no, škoda. A to byla zrovna ta střecha, kde jsme se potkali. Předtím. Aha. Okay. A dáš mi radu, kde ten druhej? Je to holka. No. Teďka proběhla nějaký barák. Je žlutá furt, jo. Ona má ten radar, úplně ten základní, a teďka schovává keři. Vím, že tohle lidi nemáte rádi, že si radíme, ale tak když už je jakoby poslední, tak jakoby a má půl sekundy. Furt nevíš seč? Žlutá. Furt je i schovaná, je v keři. Já vím, no, ale vlastně... Furt má jako žlutou. Zvláštní. Teď? Furt. Zelenou teďka má. Takže tím druhým směrem. To je super. Bohužel asi jo. za 8 sekund to nestihneš. To asi ne, no. Nevadí. Ale i tak si myslím, že se to Vendovi povedlo. Tahle mapa je cool. Možná teda vůbec nevím, kam jsem šla, protože jsem byla taková dezorientovaná. Třeba příště to bude lepší. Já teda taky byl dezorientovaný. Zvlášť když to teda bylo jako pro nás jako by úplně novinka, no. Úplná novinka, přesně. Jinak nám můžete napsat do komentářů, co si myslíte, jestli máme pravdu s tím, že tato mapa je z Resident Evil 8, nebo nám to tak aspoň tak přišlo. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.